Milí přátelé, moc rád bych v tuhle chvíli řekl, že je to naposledy, kdy se setkáváme takto pouze prostřednictvím obrazovky a že od příště už to pokaždé bude tváří v tvář. Ale nerad bych něco zakřikl. Nicméně Martin Prokeš, ředitel českolipských hudebních festivalů, je optimista. Martine, vítej na koncertě. Děkuju. Může vůbec být pořadatel koncertů vážné hudby v těchto časech optimisticky naladěn? Já bych řekl, že je to spíš naší povinností, protože když bychom neměli vizi a nějaký cíl, kam dojít, tak bychom vlastně přestali fungovat. A já myslím, že nám všem už živé umění skutečně chybí, takže jsme optimisté a věřím, že už příští měsíc se skutečně potkáme. Jestliže do koncertní síně přijdou posluchači a tleskají nebo netleskají, tak pořadatel okamžitě ví, jak koncert dopadl a jak úspěšný je celý festival. Ale v této době víte vůbec, jestli tyto koncerty mají své publikum? Věříme, že jo, a jediný ukazatel hmatatelný je to číslo pod sledovaností na YouTube. To znamená, vidíme, že koncert vidělo 200-300 lidí a tak můžeme doufat, že si najde své posluchače, že se bude nadále sdílet, ale řekl bych, že to je ten vlastně první pohled, ale druhá věc je, že i tak je velmi cenné, že ty koncerty jsou, protože my pořadatelé potřebujeme pořádat pro naše publikum koncerty a samozřejmě muzikanti samotní potřebují fungovat. Nicméně některé koncerty v těch minulých měsících se nemohly vůbec odehrát, ani formou videozáznamu. Podařilo se pro všechny najít v těch příštích časech termín, anebo některé propadly a bohužel ta smůla je trvalá? Pokud budeme hovořit o Lípě muzice, tak ta měla opravdu veliké štěstí, protože v tom loňském roce jsme zvládli, dá se říct, 90% toho, co jsme měli naplánováno. A vlastně jen o dva koncerty, tak jako paradoxně pěvecké koncerty, jak se to rušilo v tom říjnu, jsme přišli a ty jsme přeložili do toho letošního ročníku. No a pak je jeden koncert, který je závěrečný a tak vlastně my nemáme ukončený ani ten předchozí ročník a doufáme, že snad teda v červnu zahájíme závěrečným koncertem minulého ročníku. Českolipský komorní cyklus, respektive jeho dnešní koncert, je zvláštní mimo jiné tím, že tu zazní v závěru světová premiéra kompozice Lukáše Sommera. Zdá se, že Česká Lípa je město, které inspiruje soudobé hudební skladatele ke kompozicím a ke světovým premiérám. Tak kéž by tomu tak bylo. Já bych řekl skromně, že máme to velké štěstí, že Lukáš přišel s tou nabídkou a nabídl, že by se v rámci našeho komorního cyklu mohl uskutečnit tento premiérový kus. A tak máme velkou radost, že vlastně se to podařilo, že se to uskutečnilo, takže to díky spíš patří Lukáši Sommerovi. Ale když hovoříš o těch premiérách, tak už není tajemstvím, že Lípa muzika si nechala napsat ke svým 20. skladbu, která má poetický název Domov, německy Heimat. A tato skladba vlastně zazní ve světové premiéře a můžu o ní prozradit, že tu píše slovenská skladatelka Lubice Čekovská a vlastně libretto, protože to bude kantáta pro osmičcový kvartet, který zahraje Pavel Haas kvartet a vokální složku zajistí Martinů Voices pod vedením Lukáše Vasilka, tak tuto skladbu nebo to libretto pro tu skladbu napsal českolipský historik a vlastně novopečený libretista Tomáš Cidlina. Martine, ať se daří všem českolipským hudebním festivalům a vám, přátelé, přejeme pěkný koncert. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Milí přátelé, dnešní koncert je koncertem premiér. Nejenom, že se v závěru chystá světová premiéra kompozice Lukáše Sommera, ale také jeden z koncertních nástrojů tu má svoji premiéru. To je na vás, pane Sommer. No, já mám velkou radost, že dneska si odbude premiéru tahle krásná kytara z dílny Jana Schneidera, který vlastně pro mě vyrobil už druhou kytaru a tahle je zvláštní tím, že on si tam vyzkoušel jakýsi svůj nový patentovaný způsob té přední desky a je to pro ní taková, je to takový křest ohněm, tomu říkám, protože vlastně na ní hraju takovou skladbu, která je hodně expresivní, tak uvidíme, jak se zadaří. Pánové, platí pro kytaru technický pokrok v tom smyslu, že novodobé nástroje jsou lepší než ty dřívější, anebo to je s kytarou spíš tak trochu jako s houslemi, že překonat Stradivariho je vlastně nemožné? No, ono to je asi tak, že ten náš Stradivari, to nebyl tedy Stradivari, ale ten se jmenoval Torres. A Torres byl tedy španělský stavitel kytar, který ty svoje nástroje vyráběl všude možně v tom Španělsku. A je ale zajímavý, že vlastně podle mýho názoru ty nástroje jsou ještě prostě nepřekonané. Jo? A co do hlasitosti, co do krásy tónu, co vůbec opravdu... To je takový nástroj, o kterém můžete psát básně. Jo, to, z toho prostě kytara je velmi poetický nástroj a někdy se mi zdá, že třeba ty soudobí stavitelé kytar, oni se snaží vyjít v kusu toho kytaristy, že? Prostě který má. Že? A velmi často u ty kytary je to tak, že prostě ona chce trošku zápasit s klavírem. Jo, a takže oni se snaží udělat silnější a silnější nástroje, aby víc vydrželi taky. Takže že to je jako opravdu, zaprvé abych to ujasnil, je to velmi na tom vkusu toho kytaristy, jaký má představu zvukovou, co na ten nástroj chce ukázat. Jo. A
Tím to asi je takhle. No, takže pro někoho můžou být ty moderní nástroje velmi, velmi zajímavé a jsou také hodně zajímavé a jsou velmi dobré, jo, ale přece jenom, když se zeptáte mě osobně, já řeknu, tento res, to je přece jenom někde jinde. No, takže ty staré nástroje opravdu můžou být velmi, velmi zajímavé, no, ale ty nové tak. Berete si jako koncertní kytaristé na různé kompoziční styly, různé kytary, anebo by to mělo být tak, že kytarista odehraje na jeden nástroj veškerý repertoár? Já teď vlastně jsem byl 2 dny s Pavlem u něj ve Sklích a zkoušeli jsme na různé kytary a já tady z toho setkání odjíždím jako s takovým balónem v hlavě, protože Pavel vždycky řekl, hele, zkus si to tamhle na toho, a právě, jak teď řekl správně, tak ty starší kytary mají vlastně neskutečnou barvu, neskutečné množství alikvótů a různých zákoutí, do kterých jako můžete poslat tu hudbu a zahrát na tu samou skladbu na několik nástrojů, to vlastně nutí toho kytaristu i změnit tu interpretaci, změnit jako přístup vůbec, navíc ještě jsme experimentovali s různými tóninami, takže ladením. Ladením, přesně tak. A to bylo vlastně nesmírně inspirativní. Takže byla to taková alchymistická dílna do hudení. No, ale já si musím teda zastat zase těch moderních stavitelů nástrojů, jo? Protože samozřejmě ty nástroje už zrály, ty staré nástroje tu už mají za sebou. Já mám nástroj, který je 200 let starý. Jo, to jsou takové ty vídeňské kytary, které opravdu jsou vynikající. A když se dají dohromady, když se opraví, tak ten zvuk je jedinečný. Tak bych to asi řekl, je jedinečný, neopakovatelný. A když je ten nástroj dobrý, tak je to jako dobré víno. Prostě dokáže zrát a je z něj opravdu čišet ta krása, která tam vždycky byla. Nástroje moderní budou potřebovat ještě prostě tou dobou projít. Jo. Ale třeba, když se ptáte na ty různé nástroje, já třeba používám nástroje z 19. století, na hudbu 19. století. Ano. A někdy tedy, jako je to, protože je těžké cestovat s 2 nástroji, to je dneska v těch letadlech máte problém dostat 1 nástroj do toho letadla, opravdu. Takže že většinou člověk tíhne k nástroji, který je prostě krásný. Do jaké míry je kytara choulostivý nástroj? Teď narážím na to, že tady v kostele mistra Jana Husa je i v květnu poměrně chladno, co na to kytary. A to se neptám, co na to vaše prsty. No, já jsem záměrně přijel trochu dřív a nechal jsem ty kytary tady prostě takzvaně temperovat, protože ano, je to o tom, že minimálně během toho koncertu není příjemný, když vlastně se hýbe to ladění, takže jsem si tady na ně hrál a je to spíš jako já se vždycky řídím intuicí v těch věcech, jo, že když nacítím nějaký prostor, tak si třeba vezmu určitou kytaru, kterou si myslím, že se to bude s tím rýmovat, ale tady dneska ta teplota je taková jednak na prsty choulostivá, ale i na ty nástroje, takže jsem si dal čas a přijel jsem dřív trošku. Jestliže někde koncertuje kytarové duo, máme počítat s tím, že půjde o 2 zcela rovnocenné kytaristy, anebo jsou některé kompozice pojímány tak, že jeden nástroj je hlavní a druhý spíše doprovodný? To je zajímavé se podívat třeba na ty edice z toho 19. století, protože třeba skladbu, kterou budeme hrát od Fernanda Sora, Lankovážma, to je taková jako vlastně skladba, která je v originále napsána tak, že vlastně první kytara hraje všecko a ta druhá kytara hraje jenom ty doprovody. Jo, takže ono se možná počítalo dřív s tím, že ten učitel, který byl prostě jako mistr, tak vedl svého žáka, on hrál, ten žák ho doprovázal, anebo naopak, nebo když už ten žák byl dobrý, tak ten mistr ho vlastně doprovázal. Že? Ale už v tom 19. století vznikaly úpravy zase těch duet a už se to stávalo zase rovnocennými partnery. Já myslím, že to je nejzajímavější, když se setkají 2 energie, 2 rozdílné nástroje. Já mám vůbec jako pocit, že taková ta doba, kdy jsme tíhli k tomu, aby všechno bylo stejné, jo, aby všichni hráli stejně, že to trošku pomalu, snad zaplať pánbůh, začíná mizet a že přeci jenom začínáme znovu objevovat takové ty krásy, že vlastně
ta krása není v symetrii, ale je v asymetrii, protože my jsme asymetričtí, my to vlastně všechno v té přírodě vidíme tak taky. A ta asymetrie je prostě krása. Takže je hezky, když je vlastně ty dva nebo tři, kteří hrajou, je každý jiný, protože ten tím to vlastně dává tu šťávu, on to tomu dává tu lidskost. Dnešní koncert otevřeli kompozice Fernanda Sora, španělského romantika. Platí pořád ještě, že Španělsko je kytarová velmoc, anebo už to rozvržení je nějaké jiné v současném světě? No, on to byl Katalán, to je důležité říct, on to byl v Katalán. On pocházel z Barcelony a většinu svého života už potom prožíval mimo, protože po těch napoleonských válkách, že jo, všem, tak on odešel do Anglie, žil ve Francii dlouho, ale oni ty centra už v tom 19. století, ono jich bylo více, jo? Ono bylo velké centrum bylo v Paříži, a velké centrum bylo v Londýně a velké centrum bylo ve Vídni. A ku podivu, ty španělští kytaristé teď cestovali tak stejně jako italští kytaristé, který byli tak, ta kytara byla taky italský nástroj, velmi populární, že? Ale já myslím, že pro nás prostě se otisklo to slovo španělská kytara hodně kvůli, že to je vlastně lidový nástroj, hodně španělských flamengových muzikantů, že jo? A to tomu dalo asi ten největší ráz. A potom, jako oni o tom nástroji opravdu, když si vemte Lorku, že jo? Ty básně jeho Lorka, to jsou prostě, oni opěvují ten nástroj a oni milují ten nástroj. Ale stejně tak bych řekl, když přijdete do Jižní Ameriky, do Střední Ameriky, tak najdete ohromné množství lidí, kteří tu kytaru milují. Ale přijedete do Čech a najdete ohromné množství lidí, kteří tu kytaru milují. Ona nebude, asi kytara nebude nikdy tak významným nástrojem, jako třeba klavír. No, my prostě nenaplníme tím nástrojem, my nenaplníme velké sály. A to už byl ten problém v tom 19. století. Že? My to nenaplníme, my nebudeme mít takové technické možnosti, jako má ten klavír. Že? Ale víte co, Segovia řekl krásnou věc. Segovia, když se ho zeptali na ten rozdíl mezi klavírem a mezi tou kytarou, tak on říkal, tak když to světlo té hudby projde tím klavírem, tak ono se rozezní, že a vyjde prostě na druhé straně jako takový univerzální zvuk. Ale když projde tou kytarou, tak on se rozlomí ve spektrum orchestrálních barev. Jo, a to je strašně zajímavé, jo, protože ta kytara opravdu tak jako balancuje mezi tím zpěvem, mezi houslemi, mezi pianem, nebo klavírem, mezi harfou, jo, a v tom je něco velmi krásného. A já v tom vidím i trošku takový magický nástroj. To je můj prostě moje pojetí, prostě jak já tomu nástroj chápu. A co ty? Já právě mám ještě takovou tu jednu zkušenost toho, že třeba píšu někdy pro muzikanty, ne kytaristy, ale třeba vyloženě pro ansámbly a to. A najednou se mi vlastně stalo, že třeba jsem, já nevím, s dirigentem nebo s houslistou to a teď mu to přehrávám na tu kytaru. A on vlastně jakoby vidí způsob mýho frázování a zase ho to inspiruje třeba jinak. A takže ona, ta kytara je taky ohromný médium, který jde mezi oborama. Jo? Ono vlastně je to i kompozičně strašně úžasný nástroj a já někdy, když jako už třeba můžu o tom povídat, tak dělám někdy to, že pouštím třeba svý orchestrální kousky a pak to přehraju na tu kytaru. A to někdy vidím, že ty lidi jako koukají, že vlastně je to samý, akorát to zní jinak, ale je to ta samá muzika. A to je vlastně taky jako zajímavá zkušenost. Já vždycky jako na tu kytaru nedám dopustit i jako na ten skladatelský nástroj. Když jste klavírista, a jste hodně klavírista a taky skladatel, tak to znamená, že vlastně hodně ta faktura, ať píšete pro cokoliv, je vždycky klavírní. A ta kytara je taková tajemná pro ty ostatní obory. Jo, když třeba píšu něco pro klavír, tak to taky jako částečně dělám na tu kytaru. No. A ty klavíristi pak za mnou chodí a říkají, a to je, jak jsi na to jako přišel tady na ten prostoklad? Já jsem říkal, já jsem kytarista, já to mám jinak. Jo. Takže jo, kytara má úžasný, ohromný využití a jako, no. Ono je třeba už i zajímavé, že když Albéniz poslouchal úpravy těch svých skladeb,
Tak on říkal tomu, Tárek, a to byl jeden z velmi důležitých těch španělských pedagogů a skladatelů a kytaristů, že jo. A on mu to údajně hrál, tomu Albanesovi, úpravy, že jo, legendu, jo, Asturias třeba, že jo. A on říkal, no takhle já to myslím. To je prostě, to byl ta zvuková představa, byla tam, taky teda prostě byla. Před námi je v této chvíli druhá část dnešního koncertu a v ní zazní nejprve Preludium a fuga. Když to řeknu jenom takto, tak by to asociovalo hudbu doby barokní, ale to bychom se dost mýlili. Carlo Domeniconi přece není barokní skladatel. Ačkoliv zní velmi barokně Carlo Domeniconi, tak je to velmi soudobitě skladatel. A je to napůl Ital, ale že je už strašně dlouho v Německu, v Berlíně a mezi kytarami, mezi kytaristama je opravdu velmi, velmi známý svými skladbami. On napsal 12 preludií a fug, které já jsem vlastně natáčel s ním, prvních 6 jsme natočili, bohužel ten projekt se nedokončil, protože on bohužel se mu stal takový velmi, velmi těžký úraz na ruce, takže to nemohl dokončit, ale on vlastně opravdu myslel velmi barokně. Ale v mém pocitu jako ty skladby nakonec nejsou tak úplně jako fugy, jako jsou to spíš takový povídání mezi těmi hlasami. Že úplně, ale je, tak balancuje to něco mezi tím dialogem a tak funguje vždycky nějaký rozhovor, že o těch hlasů, ale je to tak něco mezi. Po mém názoru je to jedna z nejlepších věcí, co ten Carlo Domeniconi napsal. Myslím, že si ji teď rádi poslechneme. Thank you.
Thank you.
tomto okamžiku je před námi světová premiéra sonatiny Lukáše Sommera. My už jsme slyšeli v úvodu, že vy jste, pane Sommere, tuto světovou premiéru de facto České Lipě nabídl. Ono je to tak, že vy pro každé město, do kterého jdete koncertovat, máte připravenou světovou premiéru? Ne, to ne, ale když už mi bylo dáno ta možnost ocitnout se vlastně na jednom pódiu s Pavlem Štajdlem, a to pro mě vůbec není něco, co bych jako bral jen tak, protože Pavlova kytarového umění si opravdu nesmírně vážím a mám před ním velkou úctu, takže dokonce i on je jeden z těch lidí, kvůli kterým já jsem se po delší pauze ke kytaře vrátil, zhruba před nějakými 6 lety. Takže když vlastně pan ředitel Martin Prokeš měl ten nápad, že nás spojí na jedno pódium, tak už jsem tehdy věděl, že pro nás něco napíšu, a Pavel byl té ochoty, že se opravdu do té skladby se mnou pustil, a pro mě to bylo úžasné, protože 2 dny být opravdu jako jenom kolem té skladby a teď vlastně pozorování toho jeho přemýšlení, té jeho práce, to pro mě bylo velmi inspirativní. Jestliže jste koncertní kytarista, jaké místo má kytara ve vaší kompoziční tvorbě? Znamená to, že byste dominantně měl psát pro kytaru? No, já píšu vlastně pro všechny možné obsazení, i vokální hudbu, a nebráním se vlastně větším projektům jako symfonickým, ale ta kytara vždycky byla, je a bude se mnou spjatá nějakou pupeční šňůrou, takže i když píšu, tak mám všechny možné kytary všech možných barev tak nějak rozložený po pokoji, a je to prostě takový komunikační médium, takže a samozřejmě pro sebe píšu taky. Napsal jsem ještě pro Pražské kytarové kvarteto novou skladbu jednu, která měla nedávno premiéru, a teď je přede mnou takový, jako bych řekl, milník, kdy se chystám na kytarový koncert pro kytaru a orchestra, tak to se tak pomalu rýsuje, a tohle byla radost, protože s Pavlem, jako vyzkoušel jsem si, že když to řeknu úplně jako natvrdo, tak sebebanálnější motiv s tím Pavlem jako se stane z toho něco, co prostě asi toho člověka může bavit poslouchat. Sonata in re, to znamená, že je psána v D-dur, nebo to ještě znamená něco jiného? In D znamená opravdu, in re znamená, že to je opravdu to ladění in D. My máme oba podladění, podladěnou tu spodní strunu, a není to ani tak o tónění, jako o tom celkovém vyznění, ale většinou končíme tím D-molem, D-durem nebo tak něčím. No. Když kráčí koncertní umělec na pódium, tak bývá zvykem popřát mu takovým nějakým tvůj tvůj nebo podobným zaklínadlem. Když je někde světová premiéra kompozice, používá se taky něco podobného? No, já už vlastně po mnoha zkušenostech s různými ansámbly a orchestry a tím, tak já už vlastně pociťuju takovou úlevu, protože já jsem opravdu, ještě mám rád takový ty zákulisní věci, ty přípravy, to všechno, a ten největší adrenalin se vždycky děje na těch prvních zkouškách, na tom, když se to těm muzikantům vlastně dopraví. A ten koncert je už taková třešnička na dortu, kde jako vlastně všechno vyjde. Ale tohle není ten případ, protože já opravdu, jak se mě někdo ptal, a těšíš se na ten společný koncert s Pavlem? Já jsem říkal, no já se hlavně trochu bojím, protože jako Pavel je opravdu pro mě velká persona, tak jsem moc rád, že tu jsme, ale těším se moc na to, takže teď je to velký těšení. No. Děkuji za rozhovor. Děkuji. A dobrý poslech.
Thank you.